vítáme finále 2000 87 Jaroslav Ryba, Tereza Magda, Lukáčková, Karmáte a Jaroslav. A 2000 88 Martin Hajov, Antoni Knáš, Jan Medová, Stavitelová, Martin Hajov, Karmáca. 90, to je Zbýnek Kajča, Malika Zapotelová, thank you.
vybrané lístečky šel ze třetího tance policí ještě Majnický na Svoukovská Kickstep. Všem tohle to samozřejmě dotáhneme do úplného konce, aby jsme věděli zase ty tři páry, které můžeme pozvat těm párům, co chystáme seniorům 2 C-čko standardní tance. Přichází na to ten nádherný, ten složitý a přesto překrásný standardní tanec Svoukovská. Too many lonely people ask, what have I done?
Thank you.
Děkujeme. Jak jsem říkal, je to náš dnešní pátý taneční blok, kde se teď zajímáme o třídu B a C, věkovou kategorii 1 a 2. Říkal jsem také o tom, že jsme po vás budeme vyhlašovat seniory 20 školních páry. Já ještě samozřejmě připomenu mezi svou boxem a quickstepem. Teď ovšem budeme tancovat ten další tanec pořadí a to je válčí, takže můžete se připravit. Budeme vyhlašovat, už je moment, kdy mě je trošku hlubu.
a potom povyhlášení by jsme měli k dispozici páry, které z vás postoupí do finále a proběhne finále po určitém časovém limitu, který pro vás musíme zachovat. Poprosím tedy o muziku. Aby všechno bylo regulérní a pozvu si potom finále a
seniorů 2 B.